jungle. Čusec, jsme na cestě do panenčáku, nakonec jsme to všechno stihli opravit, naložit, zbalit, úplně rozbitej jsem, ale jsme na cestě. Teď jsme na oblíbeném spotu tady za Prahou na benzínce, kde zastavujeme vždycky. Jdem si koupit led, aby jsme měli na nějaký drinky večer. Zvát vás už nebudu do panenčáku, že to video bude stejně bůh ví kdy, takže je to úplně jedno. Tak se vám vozu asi až tam. Zatím. Je vidět, že se blížíme k panenčáku, že tady abnormální množství oktávek v čipu. Každý to musí odhrábnout. Tenhle to odhrábne, čum. Dobře ty! Jsi zandál. Takže je vidět, že už se blížíme. Za náma je taky milion. Kuba tam za náma se plouží. Taky v topu. Taky v topu. Takže to bude celonoční hrabání pneumatik a šmíkání. A nekonečné vytáčení motorů k omezovači. Že takhle vypadají české tuningy. No jasně. Dobrý smyk tam hodil. Dobrý smyk. A tenhle tam jede taky. No tak my se blížíme, jsme tady s předstihem, brána se otvírá až ve 4 zase, takže tady asi budeme čekat. Tak já se vozvu třeba od brány, předjížděl nás tam Samka, takže tam musí být zase dřív. Ale já se mu nedivím, on nevidí přes volant, tak potřebuje být všude první. Tak zatím.
někdo, kdo mi dneska ráno v boxu nebo v depu řekl, no to je v pohodě, dejte tam ten míč klidně kam chcete, já jsem stejně přišel vyhrát a ono se to podařilo! Dominik Kouba! Krásné první místo! Jenom připomenu, Dominik deklasoval zbytek startovního pole o 5 sekund. Mezi prvním a druhým opravdu bylo neskutečných 5 sekund. Dominik Kouba fakt na pána, je to opravdu robot, předvedl, že dělá svoji práci dobře a těch 480 koní pod kapotou odvedlo tu práci také dobrou. Takže prosíme pánové ještě k sobě, uděláme jednu hezkou fotku i s hezkými hosty. Zapí ten víkend. Jedem domů. Dáme si takový rychlo shrnutí celého týdne závodního a předzávodního. Takže celý týden jsem se štval s vydrženou zadní nápravou, vyvařování silem bloky, ale to už jste viděli v minulém videu. V pátek jsme vyrazili na závody, teda v poklidu. Cestou před branou jsem píchnul zadní gumu na X5, takže vykrámovat celý kufr, vyndat rezervu, nandat ji, v pořádku. V pátek do prvního tréninku se nevyrazil, jelikož auto běželo na 7 válců a nefungovala ruční brzda, takže jsem to celý večer spravoval. A konec se podařilo a mohl jsem vyjet v sobotu do své první tréninkové jízdy v mém vymezeném čase. Bohužel se nám urvaly hliníkové matičky, takže jsem se tam klouzal po zemi, vohnul jsem vejfůk, čep na rameni, kotouč. Takže jsem zase celý sobotu dopoledne opravoval. Nakonec jsme si teda odpoledne už zajezdili, trošku jsme se tam poťukali s klukama, užil jsem si to a mohl jsem vyrazit teda do své měřené jízdy, kterou jsem měl zase jako první. Takže jsem nevěděl, jaký čas je tohle, jak moc to mám hrotit. Takže první jízdu jsem zajel, nakonec to byl nejlepší čas, druhou jízdu jsem špatně zaparkoval. A do třetí, kdy jsme fakt ty pneumatiky ufoukli, že teda už to teda zajedu fakt si ten svůj čas, tak mi uletěla hadice o turbo pro změnu. Nevadí, nakonec se to povedlo, první místo. Takže jsem celý utahanej z celého týdne pracovního a víkendu to v 8 hodin zbalil, naložil auto a po hodině jízdy domů, co čer nechtěl, tak nám bouchla i levý zadní kolo na X5. Jakmile ušel vzduch, tak jsem hned věděl, že je to průser, protože jsme neměli rezervu a všechny kola, co se uvozíme na závodňák, tak mají menší středovou díru, jelikož X5 má velkou. Viděl jsem, že všechno nářadí a všechno je v kufru na dně pod platem a byli jsme na dálnici, kde nebyl žádný odstavný pruh a byl tam velký provoz. Naštěstí jsme se teda na té pneumatice dokodraceli někam do odstavného a jel kolem Sanka, který teda ochotně ze svého závodňáku sundal kolo a čirou náhodou tam měl větší středovou díru. Takže mi půjčil kolo, byla to teda 17, 215, 40, měl tam perfektní federály, same slicky, takže každý kolo jiný. Nakonec jsme pomalou rychlostí na tom dojeli až do Prahy. Dělal mi doprovod ještě Tomáš Lála. Obom strašně moc děkuju, že se mnou měli tu trpělivost. Sanka žel kolem, že mi to kolo půjčil. Taky se tam s tím natrápil, aby to sundal tohle. A doprovod nás až do Prahy, teda na benzínku, kde jsme ještě dali kafe a pak jsme každý vyrazili svojí cestou. Takže jemu strašně moc děkuju, kolo mu vrátím, proběhne nějaká tu lamorka asi na příštích závodech, abych mu to nějakým způsobem oplatil. A to je asi všechno z tohohle videa, z tohohle vlogu, z tohohle strašného týdne. Bohužel pro mě neskončil, protože auto jsem hned po závodech zvednul a zjistil jsem, že je vytržená přední náprava. Ale o tom až zase v dalším videu. Díky moc za sledování a mějte se, ahoj.